Krásné dobré ráno, já vás všechny zdravím u nového vlogu. Právě jsme se s Nelčou dodělali snídaní, máme kaši, dneska z broskví, s borůvkama a rašidovým máslem. Myslím, že teďka kaši budeme jíst dost, za prvý je zima a za druhý mám docela velký zásoby ovesných vloček. Dneska je přesně 1. září, tak jsem se ráno hnedka vzpomněla na všechny školáky a jejich rodiče, co šli i poprvé třeba děti do školky. Myslím, že je to takový hezký, jak ty děti rostou, že zase si to člověk uvědomí, jak to strašně rychle všechno letí. Venku je teda docela zima, tma, takže úplně to je takový neideální počasí na konec léta, ale já tajně doufám, že se to ještě na chvíli vybere a bude září hezký, protože to léto bylo letos fakt strašně krátký. Co, ty budeš ještě baštit? Nebudu. Aspoň ty borůvky, jahody? Taky ne. Co, ty už máš plný bříško? Jo. No, tak už nemusíš. A co budeš dneska dělat? Co máš v plánu? Máš nějaký plány na dnešek? A Meganka si hraje s váma, Nelly? Že vlezla tačkovi na záda. Megi? Ty se taky potřebuješ mazlet, viď? No jo, pozornost, pozornost, prvorozená, viď, tačkova? No jo, počkej, nejbíj si, nejsiš ostrá. Meganka pomáhá tím Nelly hledat rozdíly? Jo. Jo? Kolik už jste jich našli? Jenom jeden. Jenom jeden, a já jich vidím víc zakroužkovaný. Aha. Tady jeden. Tak kolik jich je? Spočítej kolečka, jeden. Kolik jste už udělali. No. Dva. Ano. Jeden. A tohle? To je, protože to je projekt párky. Jo, to je zakroužkovaný, jenom že to... Aha, já jsem si říkala, že tam nevidím žádný rozdíl. Dopoledne bylo administrativní, ale mám radost, že jsem splnila spoustu věcí, co jsem potřebovala ke kuchařce. My totiž jdeme do finále. Včera jsme to finálně zpracovali, ten vnitřek. Všechny ty stránky prostě graficky jsou hotový. Ty jsme to posílali už v této podobě korekturce, aby se na to snad už naposled koukla. Jestli tam nenajde moc chyb, tak naposled. Jestli tam ještě něco nejde, tak ještě asi ne úplně naposled. Ale já věřím, že to budeme mít fakt brzo hotový. Já jsem si dávala takový tajný cíl, jakože do konce srpna to budeme mít hotový, ať máme velkou časovou rezervu a fakt jsme to včera zvládli, takže z toho mám velkou radost. Volala jsem dneska do knihovny národní, a abych získala ISBN, aby to mělo i čárový kód, aby to třeba v budoucnu, kdyby jsme to někde chtěli prodávat, tak aby to bylo snadnější. A taky jsme volali do tiskárny, že teda všechno stíháme, nějaký finální informace k tomu, aby nám to nacenili, a taky, že bych si to chtěla nechat všechno jednou zkušebně vytisknout, abych zkontrolovala všechny ty fotky, všechny ty texty ještě na papíře, kdyby byla prostě nějaká fotka ve špatné kvalitě nebo cokoliv, tak lepší, aby se to teďka odhalilo, než aby se to pak nechalo natisknout na tolik kusů. Takže jsem zvědavá, kolik mi napíšou, že to bude stát, protože to nemám vůbec představu, ale tisknout knížku v nákladu jeden kus asi bude docela drahý, ale myslím si, že to asi za to stojí. A hlavně to bude takový prostě, že už budu mít fakt taky něco trošku v ruce a budu se tím moc kochat. Takže teď už je asi 11, se jdu pustit do oběda. Máme tam fortu naší první dýně ze zahrádky, takže já jdu udělat dýňovku. Víte co, já to s váma úplně velmi rychle prolítnu. A abyste jako nepřišli úplně o překvapení, že co všechno tam je, ale abyste načerpali takovou tu atmosféru, že už je to prostě hotový, že už to prostě má takovouhle nějakou podobu, jak tam je takhle strašně moc receptů a dalšího různého povídání. No, těším se, až to bude fyzicky už na světě, bude to skvělý. Koukejte, jak je ta dýně krásná, mám radost, jsem si říkala, že třeba se ještě může stát, že nebude vevnitř tak hezká, ale je úplně nádherná, koukala jsem, že tam na zahrádce rostou další, ale žádná už není takhle velká, jako byla třeba tato, jsou to spíš už takový malý prdělové, takže já jdu hodit píct
a ukážu vám, co všechno do té polívky dám dál. Dýni peču takhle samotnou, bez nějakého oleje, bez koření, prostě jenom ona má lepší chuť. Když hodně spěchám, tak to jde udělat i v hrnci, ale zase se musí osmahnout a dát tam podle mě zbytečně oleje, takže za mě spečený dýně polívka nejlepší. Jinak do základu budu používat cibuli, česnek, zázvor a dám tam ještě taky mrkev batát, zeleninový vývar, fejkovej, a nakonec to s jemným kokosovým mlíkem. Mám teďka jenom tohle, mají to nějaký nový přebal, tak doufám, že bude vevnitř dobrý, protože teďka ho dlouho neměli dostupný a protože je velký, tak dám asi jenom polovinu. Málem bych zapomněla, ale určitě tam přidám i červenou čočku. Teď už to jenom všechno nechám uvařit do měka, hlavně tu čočku a mrkev to bude trvat. Ta mrkev bude trvat asi nejdýl, rozmixuju s jemným kokosovým mlíkem a už je skoro hotovo. Polívka je rozmixovaná, dovařená a rendě není ani moc dýňový, ani moc polívkový, takže si dál vařit trochu brambor a osmáhne si tyhle ty nový řízky z Lidlu. Už jsme je zkoušeli, jsou docela dobrý, je jich tam 5 a stálo to myslím 70 Kč, což je na tyhle ty různý produkty fajn cena. Je to teda s lepkem, myslím, že to je dělaný jako na styl obalovaného seitanu, ale jako nějaká rychlovka nebo pro někoho, kdo to má rád, myslím, že je docela fajn. Ještě tam mají nově tyhle ty nugetky a ty jsme neskoušeli, ale chtěla jsem vám ukázat, že mají teďka 2 takovýhle novinky. Dala jsem si na vrch ještě pekanový oříšky, slunečnicový semínka a kousek tofu. Ty už Nelly ochutnáváš? Jaká je? Ještě se s ním kousek. Ty to zatím ochutnáváš jenom takhle, jo. A je dobrá, myslíš? Je. Jo? Tak dobrou chuť. My už jsme po obídku, viď? A teď si... Pustíme pohádku. Budeme koukat na doktora Doolittla. Jsem zvědavá, jak si to bude líbit. Soukromá konverzace. Doktor Doolittle byl hezky, ale Nelča se pak už jednu chvíli bála a ona vždycky vydrží třeba tak půl hoďky koukat na něco a pak už jí to ani nebaví, takže jsme to vypli a dokoukáme to třeba zítra, anebo tu část strašidelnou dokoukám sama a pak to s Nelčou někde napojíme. Jdu teďka připravit datlový kuličky, jsou to moje nejoblíbenější svačina v poslední době, hrozně mi to chutná, zase jako po delší době jsem si k tomu obnovila tu lásku, jsem toho byla jednu dobu možná trochu přejedena a ukážu vám, co všechno tam do nich dám dneska, protože prostě datlový kuličky jsou úplně skvělá věc. Skvělá sváča na zahnání, chutí na sladký a já tam dám hodně kaká a tak kakaový bubu, takže i chutí na čokoládu. Datla se mi už tady máčí a z oříšku použiju zbytek, co mám tady pekanových, pak teda ty kakaový boby a dám tam dneska i kokos, kterým to asi i obalem, mně se líbí, že to pak není takový ulepený a potom tam ještě přidám sypký a to dávám kakao a dneska zkusím dát i trochu tady toho vanilkovýho proteinu, že by to mělo trošku lepší výživový hodnoty a bylo třeba takový sytější. Tady už mám rozmixovaný ty oříšky a kokos a kakaový boby, Nelča přidává protein, tak dáme zatím jednu a dáme ještě trochu kaka, když tak přidáme. No tak ještě tam dej trošku, dobře. To míň, ale asi. No, tak jo. A ještě kakao, ne? Touhle, víš? Chceš taky zkusit ještě trošku? Tak zkus. Ono už tam toho moc není, víš? No mě to už nejde. Tak stačí takhle, a ještě tam přihodíme ty datle bez vody. Tak jim pomož trošku rukou, ať nespadnou všude kolem. Nevím, jestli bude datlí dost, Nelča jich teďka tady několik snědla. Když tak přidáme rozinky nebo něco, viď, by do toho taky šlo. Motoma... Nelča dělá placi... Tady to musí ukázat na druhé straně toho foťáku. Počkej, ty jsme to bázla až do čočky. Tak teď nevím, jestli to zaostří, jestli jsme to upatlali. Nezaostří, tak počkej. Nelča chtěla ukázat tak strašně placičku, že ji málem dostala až k vám. Tak ukáž. Ne, nechce se nám to nějak chytit. Jo, to je dobrý. Můžeš to tady obalit i v kokosu, jestli chceš. Tak, a já nevím, jestli jsem něco k tomu ještě chtěla říct, ale já jdu taky válet kuličky. Kokos máme všude, jsme už po sváči, já to dostrčím do ledničky. Až to trošičku stvrdne, tak to pak přidám do nějaký uzavíratelný dozy a budeme mít zase co masa další dny. Máme další den a já se dneska úplně necítím ve svý kůži, protože jsem v noci nemohla spát. Byl úplněk. A jak teďka mám toho celkově v hlavě hodně, tak spím nějak hůř, protože i chodíme pozdě spát, takže mám to takový hodně rozházený. Takže jsem dneska byla úplně jak přejetá celý dopoledne.
Ale teď už se trošku dám dohromady, už se cítím líp, venku navíc začalo svítit sluníčko, což je hrozně příjemný teďka po těch pár opršených dnech. A dneska teda budu pracovat jen odpoledne a večer už třeba v 8 zaklapneme počítače, nebo vlastně maximálně pustíme nějaký film, seriál a zkusíme takhle. Já to teda už mám v plánu několika týden, ale vždycky se u toho pak večer zaseknu. Vymýšlíme ještě různé jako systémové věci na tom e-shopu a tak, aby to prostě všechno fungovalo tak, jak má i ve chvíli, kdy pak začneme odesílat. A je to prostě plný nových věcí, no ale jak se říká, že vždycky, když se člověk chce někam posunout, musí vykročit ze svojí komfortní zóny a já teda poslední dobou z ní vykračuju nějak moc často a bohužel mě to trošku semele. Takže náš plán na odpoledné práce na kuchařce. A potom bych chtěla k večeru udělat cuketový risotto, mám na něj už hrozně moc dlouho chuť, myslím si, že na něj všechno doma mám. A myslím, že taky o něm už hrozně dlouho mluvím před mojí mamkou a chtěla bych, aby ho ochutnala, protože myslím, že jí to bude taky chutnat. Kuličky za včera se úžasně teďka hodí. Jsme v procesu, ještě to asi není úplně finální podoba, různě tady zkouším s tím textem a s těma fotkama šoupat, tady jsme udělali jenom takovou kosmetickou úpravu a ještě pak děláme hřbet, ale čekáme na jeho přesnou šířku, až nám dodají z tiskárny podle dloužky papíru a tak dále. Ale docela se mi líbí i ta zadní strana, jak jsme ji vymysleli, takovou jako jednodušší, ale ladí s tou přední, budu tam i já, vy jste hodně psali, ať jsem na té přední, ale já se na to úplně necítím a říkala jsem si, že takhle to asi stačí, když to stejně bude prodávat přes ten můj e-shop, že kdo bude chtít, tak si to koupí a nepotřebuje mě asi na titulce, když to není knížka jakoby o mě, ale je to kuchařka o jídle. Prostě takhle, nikdy se člověk nezavděčí všem a chtěla jsem, když ten nějaký produkt, za kterým já si mám 100% stát, aby se hlavně líbil mě. Minule jsem vám ukazovala risotto takový klasický český, dneska dodělat spíš takový na styl toho italského, kde je ta rýže taková krémová, spíš dobře ochucená a právě do toho strouhám i cuketu. Je to výborný, plus sušený rajčata a navrch si pak dáme možná nějaký tofu tempeh, něco, jestli lednice máme stejně jako mám tady takhle na fotce. Takže já to jdu všechno uvařit a jsem už dneska nějaká zpomalená, recept vám dám určitě dolů do popisku. Risotto je dovaření, má úplně takovouhle krásnou konzistenci a je strašně dobrý, jestli jste to nikdy neskoušeli, tak to fakt zkuste. Myslím, že mám vlastně na blogu ještě na další dvě takovýhle krémový risotto recept a to na dýňový a rajčatový, ale možná mi tohle cuketový chutná stejně ze všech nejvíc. Máme další den, dneska se cítím o moc líp, jsem i dobře docela vyspaná a jedeme teďka s Nelčou dopoledne ještě na nákup, potřebuji jenom pár nějakých drobností a tak jsem si říkala, že ji vezmu sebou, sice to nepůjde tak rychle, ale že budeme trávit ten čas spolu a odpoledne jsme ještě nevymysleli, co budeme dělat, ale minimálně nějakou procházku bych s ní taky chtěla podniknout. A ty máš penízky svoje? Jo. Jo, a co si budeš kupovat, prosím tě? Nevím. Nevíš? Tak uvidíme, co tam bude, viď? Nějaký hračky. Hračky? Ty máš málo hraček? Jo. Jo, jasně. My jsme dorazili domů a Denďa tady má připravený všechno na oběd. Bude to taková rychlovka. Vypadá to jako zvláštní kombinace, ale jsou to samý dobrý věci, takže určitě budou dobrý i dohromady. Ty ňoky, aby nebyly trošku suchý, tak se smíchají s humusem a bude k tomu tempeh a hrášek. Tak dobrou chuť, Nelly, jak to taťka uvařil? Hodně dobře. Jo, je to dobrá kombinace, vypadá to trošku jak bramborový salát. U oběda jsme se domluvili s Nelly, že se půjdeme aspoň projít a stavíme se někde na hřišti. My jsme dneska obědvali trošku díl, takže máme to odpoledne zkrácený, ale to vůbec nevadí. Nelča ještě dojídá, poblíknem se a jdem ven. Doma a já jsem udělala rychlou večeři. Měli jsme ještě rajčátka ze zahrádky v lednici, takže jsem je jenom pokrájela, smíchala se solí, pepřem, citronovou šťávou a cibulí. Když ty máš pak po nich Nelly vždycky trošku vyrážku, tak tam máš okurek. Já taky tady mám okurek, tofu a ještě si humus namažu na tyhle rýžové chlebíčky. No tak já ještě mám v lednici, já ti umeju, jestli chceš. No máš vždycky trošku. Tak chceš taky pár rajčátek? Jo. No tak já ti pro ně dojdu.
po večeři vždycky už jenom tak odpočíváme, aby se noč zbytečně nerozbláznila a šla pak hezky spát, takže dneska trávíme takhle podvečer s novým Šikulkou zářijovým, ještě jsme ho celý nepřečetli, jsou tady i hezky světadíly, takže se tady prohlížíme zvířátka a říkáme, kde co je. Tady je za svět. To je Amerika. Amerika. Amerika, aha. A kde je ta Evropa, jak jsi ukazovala? Tady Evropa. Tam je Asie. Kde bydlíme tady my? Tady Evropa. No a kde bydlíme? Tady. Tady takhle, veď trošku, tady asi tak nějak. Jdu vyřešit pár mailů. Zítra se chystám na nový videorecept, takže ty snad pak zvládnu i rychle zeditovat, protože nemám ještě na září žádný připravený. Jsem trošku ve sklozu teďka tady s těma věcma, ale myslím si, že budou stát za to, budou docela i jednoduchý a jeden vlastně i švestkový, takže tam bych právě chtěla zveřejnit co nejdřív, když teďka těch švestek je tolik. Než se s váma rozloučím, tak vám chci říct ještě jeden tip na seriál. Včera jsme ho s Randou rozkoukali, takže jsme teprve na začátku, ale docela se nás to oba chytlo. Je to teda pro mě trošku na hraně toho, že už se bojím, ale jinak je to docela fajn. Jmenuje se to Manifest, je to na HBO Go a je to o tom, že se vracejí z nějaký dovči a když přistanou, tak zjistí, že neutekli jenom 3 hodiny, co jim přišlo jako v letadle, ale že uteklo 5,5 let. Tady samozřejmě tam jsou různý ty příběhy těch hrdinů, protože si všichni mysleli, že už jsou dávno mrtví, že to letadlo prostě někde skončilo v oceánu nebo cokoliv. A různě to asi bude mít jako nějakou dohru, protože nevím, že to ovlivní ty životy těch lidí, ale asi to bude trošku nějaký jako záhadný, trošku nějaký sci-fi. To jsem zvědavá. Ale zatím, co jsme viděli ty 2-3 díly, tak to bylo docela zajímavé. Já se na vás budu těšit u dalšího vlogu příští týden. Mějte se moc hezky. Děkuju za všechny vaše objednávky kuchařky. Já jsem z toho úplně hotová, že vás to tak zaujalo, že objednáváte. Dost nám to teďka pomohlo, že jsme vybrali takhle nějaký peníze předem na ten tisk, který bude samozřejmě finančně náročný. A budu se těšit, až ta kuchařka bude v ruce. Myslím si, že v příštím vlogu už bychom mohli vidět aspoň maketu. A buď to v tom příštím, nebo v tom dalším už se sejdeme v tiskárně a uvidíme, jak to tam začíná z těch strojů líst. Tak se mějte moc hezky a ahoj.